Přátelé, já vás zdravím u dalšího výletu. Jak můžete vidět, tady jste ještě nebyli. Cruise Terminal Orlando, respektive ne Orlando, ale Port Canaveral. Tak jdem. Tohle je prosím pěkně čekání na nalodění. Takovýhle tý. Uvidíme, jak to dopadne teďka. Tak, vzhůru na palubu, ty vole, dálky volají. To je vole, loď jak kráva tohle. Ale snad to má jako ty záchranný čluny úplně pro všechny. Jako. Hele, tohle jste ještě mým tripreportu žádným neviděli, co? Se poserete z toho. Respektive já se pobleju, vy se poserete. Ty jo. Kudy se dá? Ale já mám závrat, už jenom stojím tady, jo? Jako. Jo, aha, to se chodí, ty vole. A ono se to hejbe celý tady to, jo. Já se fakt jako mám reálnej strach. Tak. To jsou věci tohle. No přátelé, a co teď? Já si myslím, že jako na loď ještě nemusíme. A já si myslím, že to, nebo jako na prozkoumávání, já si jdu dát něco k jídlu. A já jako myslím si, že to dá, ne? No přátelé. Lodní promenáda. Hele, já vás sem vemu až jako to, až to bude trošičku to plnější. Ty vole, já předtím neuteču, zase St. Patrick, ty vole. Ach jo. To je peklo tohle. A hrajou A, no. Přátelé, najedenej hezky, oběd jsem toho. Jo, ale teďka je nějaký čtvrt na dvě a prej ve dvě budeme mít připravenou tu kajutu. Budu muset najít, protože to, tady je to fakt jako hodně velký. Uvidíme, snad něco najdeme. Jako. Tohle jste ještě v mých videích neviděli. Jo. Vyjeli jsme na škunéru. Ale já to tady asi nedám, ty vole. Já nemám rád lidi, jsem zjistil teďka. No, jak jsem vylez nahoru na loď, ty vole. Ale já si myslím, že nevím. Je to takový všelijaký to. Jo, tady budou večer promítat filmy a sportovní ty. Tyhle ty, jo. No a tady je výhled na celý Cruise Port, no. Tamhle kotví Disney. Tamhle nevím, co to je. Ještě by tu měl být někde karneval vedle nás taky. Jo, hele, prostě takovýhle chill, no, na pohodu. No hele, teďka se v podstatě čeká, no. Ve dvě hodiny odevřou všechny kajuty. A lidi se rozeběhnou. Ale tohle je dobrý. Jediný říkám, co mě tady vadí, je, že tady je moc lidí, no, ale jinak jako loď hezká, no. Na pohodu takhle. Sluníčko, ale helikoptéry, tamhle letadlo nějaký, jo, dá se. No, takže to paluba nějakých, ty vole, nebo kajuta 1804, to. Což je, nevím, počkej, jo, tady jsou, hele. To je nějaký divný tady. 1828, jo, to, jo, tohle už je jako ty Titanic trošičku. To se to potopí, tak jak tady tím budu plavat, vole. To je hustý tohleto. Přátelé, hele, to je vnitře kajuty. Takhle jsem si to představoval, to je, takhle to vypadá na tom Titaniku. Ty jo, to je dobrý. Já jsem si to teda představoval větší trošičku, tu kajutu, jo, původně, ale to, co tady máme ještě dál, hele. Koupelna, ty vole, sprcháč. Jo, to je dobrý. Ty vole, no. Hele, jako. Ty vole, cruise ship. Počkej, jo ty vole, aha, ono to pokračuje ještě tady. Jo, tak, jo, to je v pořádku, jako myslím si, že tohle už jde. Jako je to. Jo, tak tady obejvák, ložnice. No. A jasně, tamhle je. Jo, no, pohoda? Hele, já si myslím, že to jde, ne? Takováhle jako kajuta. No. Jako nebál bych se toho.
Jo, počkej, hele, tady jsou ještě jedny dveře, co tu je? Ty vole, druhý záchod, si můžu vybrat, až mě bude blbě, jestli budu blejt na prvním nebo na druhém. Dobrý. Přátelé, jako takhle tu vypadá na lodi, no. Vítejte. Ale přátelé, já jsem jako naprosto nadšený. Tohle je přesně jako pro mě, jo. Jsem v kajutě, čumím tady na modro. Počkej, tady. Jo, vlastně tady to bílý, to je, že jo, to je kapitánský můstek pod náma. Já vlastně koukám a čumím, no. Hele, počkej, oni něco hlásej teďka, oni furt hlásej nějaký hlášení. No, přátelé, hele, za chvilku budeme vyplouvat. Ty vole. Zkouška siren, prosím pěkně. Tak až se to bude potápět... Ty vole. Právě proběhla zkouška siren. Ty vole. To by probudilo i mrtvýho. If you hear the previous emergency alarm sounded, proceed directly to your assembly station. Please note that all emergency exits are always clearly marked and illuminated. Jinak, přátelé, to začínají odjezdy, nebo se odplutí lodí. Takže tamhle Carnival Liberty už míří na Širé moře a další na řadě budeme my, aspoň doufám. Už tamhle odvázali ty, jak se tomu říká, kurva, ono se to hejpe. Odvázali, ty vole, ono, no to jako začalo to, oni nahodili, vole, motor. Ty vole, ono, já to nevidíte, ono je to opticky stabilizovaný, ono se to klepe teďka všechno. Hele, nahodili motory, tamhle, vole, nějaký Helmut, vole, odvázal ten, jak se tomu říká, úvaz. A teď se to začalo jako hejbat. No a teďka jako budeme muset nějakým způsobem se jako tak jako vypídělkovat ven. A jestli to dobře dopadne, tak to bude rychlost 22, roubík do úst a předjedeme tamhle karneval. Teď jsem se málem posadal strachy, já jsem to neto, on pustil nějakou tu sirénu. Jo, ale to není jako, že by prostě jo, to dělal prr, jak to člověk zná, ale to jako rozvibruje celou loď. Ale já s tím budu mít asi problém jako docela, jestli se to bude jako klepat a motat. No, hele, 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 a už pustil trysky, jo, je krásně vidět, jak to, jak jako plujeme bokem. No a zase, vole. Jo, a plnou parou vpřed a jedem. Ty vole, tak teď už nemůžu vystoupit, no. A teďka bych to ještě doplaval, kdybych jako skočil do vody. Hele, přátelé, to... moje první plavba velkou zaoceánskou lodí, tak snad jako to dopadne dobře. Jako na tady ty odplouvačky je to dobrý, že vlastně člověk nemusí být na palubě a kouká na to přímo. Jo, kapitán má víceméně stejný výhled. Akorát mu to pokračuje tamhle dál, aby viděl i dozadu, že? Tak jo, hele, už jedeme jako směrem dopředu. A popravdě řečeno, já se cítím takový trošičku jako podvedený. Protože já jsem čekal, že jako budou ty lodní motory dunět. Ono tak jako trošičku vibruje. Teď už trochu míň. Ale vlastně člověk o tom motoru ani neví, jo. Že to je takový jako... Tohle. Tohle je to hrozně divný pocit, jo. Trošičku to, jo, tohle to ani není jako... Jak je člověk vysoko. Tak vlastně nemá pocit, že je na lodi, spíš má pocit, že jako letí v nějakém letadle. To je mazec tohleto. No. Hele, asi to funguje, jako plujeme. Tamhle někde je to. Teďka tamhle proti nám pluje loď, tak se možná srazíme a bude konec trip reportu. No. A když poplujeme den tamhle, tak tam jsou Bahamy, prosím pěkně. Tak první úspěch, vyhli jsme se první lodi. Liquefied Natural Gas Transport, jako do toho nechcete narazit. A jako v kolizním kurzu se tamhle pořád plaví tamhle to malý plavidlo. Ty jo. Hele, ono nahoře je něco jako Sail Away Party, jo. Mně se tam fakt mezi ty lidi nechce, mně se tohle to líbí víc. Ještě by to chtělo kormidlo tady, jo, aby člověk mohl jako řídit.
Jak je to jako úhel pohledu? Hele, tohle je docela velká loď oproti jako normálním motorovým člunům. Jo? Tady to je ještě větší loď oproti jako normálním motorovým člunům. A vlastně jezdí pod náma. Jo, to je hukot tohle. A my musíme být asi strašný vehikl, protože všichni tady ty lidi na nás čumějí. Mávají a tohle. To je hustý. No a podívej to moře, ale to jako není jako, že by... Klidná hladina. Tyba. No. Hele, jako já fakt to lítat v klidu, jo, jezdit čímkoliv v klidu, ale to na lodi nemám z toho dobrý pocit. Ano, ono to nějak dopadne. Zatím je to fakt jako takový jednotvárný, jo. A prostě tak, já nevím, teďka už hodinu a čtvrt prostě sedím a jenom se kochám, jo. Dohnali jsme, hele, tady, karneval. A nebo oni možná takhle jako blbnou, jo, aby viděli prostě lidi, jako, že je kolem nich další loď. Hele, je to dobrý. Já vím, že jako ty vlny vypadají, jo, že prostě to trupem lodi cloumá vlnobití. Ale zatím je to v pohodě, zatím jsem se za A nezeblil a za B dá se to popsat, já nevím. Jako, spíš jako jízda vlakem, jo, že se to tak, jo, ne, že by se to houpalo prostě nahoru dolů, ale že se to tak jako divně klepe a skřípe a vrže. Jo, trošičku, odkud jsem to, ježiš, z Curychu do Prahy, takovým tím, jo, tak když z Curychu člověk vyjede, tak, jo, prostě než dojede, já nevím, do Lince, jo, tak tam to vypadá taky tak podobně, nebo pocitově vypadá podobně. No přátelé, taková lehká večeře v lodní restauraci. Ty předchozí dva chody jsem netočil. Ale jako asi se tu žije dobře, no, na lodi. No jako menší filetíček, no. Hele, a venku ubíhá krajina. Hele, ono se to nezdá, jo, ale na té palubě příšerně fouká vychr, jak ta loď jede ještě proti vítr nějaký. Takže jako... Teďka se člověk vrací interiérem lodi. Jsou naprosto jako nekonečné chodby. Tohle tady je asi nějaký 8 palub takovýhle chodeb, to je peklo. Přátelé, já vím, že tady je šílený vítr, ale za 4 minuty 30 sekund támhletím směrem, možná, nebo támhletím, nebo někde támhle, myslím, že spíš támhletím směrem, by měl startovat SpaceX. Schválně, jestli ho uvidíme odsaď. Hele, on je tady fakt šílený vichr. A tady normálně pouštějí filmy. Každopádně, teď je opravdu základ sledovat, co se bude dít na obloze. 17, hele, a letí ty vole. Vy to asi nevidíte, ale tamhle to světýlko je ono. Ten stream je o 20 sekund později. Jo, takže hele, takhle to vypadá v reálu, jo. Raketa letí. A na videu letí teprve teď. Tyba, dobrý. Pojď. Hele, na ní. Já se fakt hrozně omlouvám za ten vichr. Ale tohle je prostě dobrý. Jo, takže první stupeň pracuje, teďka jsme někde u Max Q. A už je vidět, že vlastně překlápí a mění trajektory. Trajektorie se splošťuje. A on vlastně půjde přímo přes nás, ty vole. Ale kolikrát to zažijete, že někdo vypustí raketu vám přímo přes hlavu. Jo, už je v řídkých vrstvách atmosféry, teďka je krásně vidět ten contrail a je vidět, jak se ten krásně jo, vlastně ten plamen od té rakety rozšiřuje dál. Jo, ale přesně je vidět, že ty rakety vlastně nelítají nahoru, jo, že oni lítají vlastně do strany, jo, nejdřív letí nahoru, ale pak vlastně musí, jo, chytit bokem. Jo, je to dobrý. Teď by měl vypínat, jasně, a vypnul první stupeň. Oddělení. Tak, teďka se bude a druhý stupeň.
Přátelé, co na to říct? No. Já mám dvě možnosti. Buď teďka jít ještě dolů. A jako to, tam je to plný Američanů, kteří jsou navlečený v zelených hadrech a hrajou si na Iry a slavějí jako svatýho Patrika a dělají bordel a jsou opilí. A nebo se na to prostě vykašlu, půjdu spát, ráno vstanu brzo, budu mít vlastně celou věc pro sebe. Že všichni budou vyspávat to kocovinu. No, volba je asi jasná. Každopádně, hele, jako za mě první den OK. Jo, jenom fakt je to strašně divný pocit, jo, i teďka. Protože jak vlastně člověk nekouká ven a nemá žádnou referenci, jo, tak on se to jako klepe, pohupuje. Jo, opravdu jako člověk nemá pocit, že je na moři. Jo, je to spíš prostě něco mezi vlakem a letadlem. Hrozně divný pocit, jo, prostě to není takový to kolíbání, prostě je, ale prostě je to jenom takový. Kdyby to trochu míň, jak byla taková ta dálnice úplně na hovno za Humpolcem, jo, prostě D1, jak tam mlátilo, jak tohle to je něco podobného, ale míň intenzivního. No, každopádně, hele, já si myslím, že prozatím by to tak nějak stačilo a pokračování ráno. Jestli to dobře dopadne, tak vám ukážu něco hodně zajímavého zítra. Čau. Přátelé, já vám přeju dobré ráno z širého moře, teda moc širého ne, protože tamhle už jsou vidět Bahamy a tak to za, já nevím, na celou hodinu budeme přistávat. No. Prosím pěkně, Nassau. No. Jako dobrý, hele, my jsme teďka jako vpluli na nějakou klidnější část moře, takže vlastně už to ani jako nekolíbá, jako prostě v tom vlaku a tak. To naprosto na pohodu. No. Hele na to. Už nefouká tak šílený vítr jako včera. Tady sportovcí, vole, fungujou. No a... No přesně, hele, Guten Morgen tady píšu. No. Čas jít na snídaně, co? Asi jo. Tak, opatroníš to, aby mě nepřeválcovali joggeři. Hele, je to zajímavý docela, ale myslel jsem si, že teda ta loď bude větší, jo, ale teďka mi to přijde fakt všechno jako na jedno brdo, jako. No, tady už zase jako brutální tahat, brutální vítr. Bom dia. A tohle pozor, teď vidíte naprostou raritu. Já jsem se rozhodl, že vyzkouším lodní bufet. Správně bych měl jít do nějaký takový tý tamhle tý restaurace, kde mě to budou servírovat, nějaký to benedikty a tak. No prostě tohle je lepší. No. Hele, venku to, tam už za chvilku budeme brzdit a různě se štelovat, aby jsme přistáli na sal. Covidový protokol, že tam je paní a tam je prostě mycí stanice, kde všichni si musí povinně umýt ruce. A hrajou k tomu dva Filipínci na kytáru. Já přemýšlím, mám jít napříč nebo na záď. Já půjdu napříč, sledujte to. Fakt sorry za ten vítr, ale hele, vyjíždíme do přístavu. No a už plouváme do přístavu. Dneska tady bude docela plno, tamhle už je, že jo, jeden karneval. A tamhle to by měla být naše sesterská loď, co připlula z Miami. Tak uvidíme. A je zajímavý, že jako, hele, já jsem myslel, že teďka bude paluba obležená lidma, tak, tady fakt jako není skoro nikdo. No, to je hodně dobrý tohle. No, já si myslím, že my zaparkujeme tamhle k tomu molu. Tak jsme pod bedlivým dohledem a vypadá to, že držíme správný kurz. No, takže přes to světlo bude hovno vidět tamhle, ale jo, přesně, hele, zatahujeme k druhý lodi tady. Hele, hele, jsme tu, jsme v Nassau, tady budeme parkovat vedle Liberty of the Seas. To by měla být víceméně jako identická kopie tady té naší lodi. Možná ne, ale jako vypadá to fakt jako podobně. Takže to aspoň si můžete prohlídnout zvenčí, jako na čem jedeme. A tohleto nejsou ještě úplně ty největší lodě, že jo, Royal Caribbean. Oni mají ty velký, co mají vzadu prostě to divadlo a
všechny možné komedie a ty flowridery tam mají dva vedle sebe a tak. Tohle ještě jako malá loď. Jo, aha, takhle to funguje, jo. Tam už jsou spuštěný takový ty, co se to jmenuje? Nástupní rampy nebo tohleto. A tohle je to molo, to vždycky až když jako ta loď odplouvá, tak ty, co to prošvihli tu loď, tak po tom molu sprintujou a mávají, ať na ně ta loď počká. Tyjo. A to je přesně, jak člověk šel tou chodbou těch kajut, tak takhle vlastně, jo, to je takováhle šílená masovka. A je to pěkný. A teďka musím z toho té naší 12. paluby se dostat na palubu číslo 1, kde je to, ten můstek na molo. A já se vám omlouvám, ale já těma prosklenýma výtahama fakt jako nehodlám jezdit, jo. A s nima nehodlám jezdit na pevnině a nehodlám s nima jezdit navíc ještě jako na to, jak se tomu říká na lodi. Takže si dáme pochodové cvičení, jo. Což o to dolů to jde, ale pak jako zpátky těch 12 pater nahoru to bude osar docela. Teďka jsem na 9. teprve. Ty vole. Ach jo, eskalátory by tady měly mít. No tohle to je promenáda, že? Na 5C, jo, a teďka prostě to, já se tam bojím nenaklonit, jo, představte si prosklený výtahy, jezdí takhle dolů, jo. Tím jako fakt ne. Ale dobrý to tu je, no. Independence, všude vlaječky, jo. Paráda. No, tak ještě 4 patra. Hele, vedle nás je ta další loď, já vám ji ukážu pak zvenku. Tohle to je mělo být Disney Wish, jestli se nepletu, Mickey Mouse, vole. Že celkem 4 velký lodě dneska kotvějí v Nassau. Jo, takže východ tudyhle. Ty jo. No. Jo, asi jo. Asi tady je východ z lodi, jo. Takže vážení přátelé, vítejte přístavu. Ty jo. Dobrý tohle. Hele, ale otázka je, co dělat, vole. Já jsem úplně koženej, takže jako na Bahamách to nevím, jestli jako je nějaký program nebo tohle, ale já totiž, že jo, mám dvě možnosti. Buď teďka začnu řešit to, že jako ježiš a tamhle vole a vezmu si a nějaká pláž a jej kuchu tralala. Ale já mám pocit, že něco takového si asi vy prohlídnete ve svém volném čase, že jo. Protože jako Bahamy a nějaký pičoviny vás nezajímají na Bahamách. Takže já to vidím následovně. Já si tady udělám pár záběrů, něco vám ještě řeknu o těch lodích a tak. A jestli to dobře dopadne, tak se za chvíli podíváme na to, jak vlastně takováhle jako mega loď funguje. Teda jestli mě pustí tam, co chci, aby mě pustili. Takže držte si palce. Ale musí se tomu nechat, že je tady pěkně. Sice fouká vítr jak prase, ale jako to je dobrý. Karibik, no. Všichni mají radost. Nejhorší je, že jako ty maníci tady furt jako člověk a pojďte se vyfotit tamhle, pojďte se vyfotit, já se tady kurva nechci fotit jako s nima, já si tady chci udělat selfiečko. No. Takže. Uvidíme. Hele, ty vole. Ten Disney, ten má jinak trošičku udělaný ty lodě, no. Ty mají jako takovýhle dva, jako fejkový komíny tam. Ale je to hezký. No tady je vidět, že to je vlastně stejná třída lodí, že jo? Independence a Liberty, jo? Jsou opravdu jako kopie. Hele, já chápu, že ta loď od toho Disneyho vypadá líp a je hezčí, to jo? A kdybyste viděli, kolik tisíc harantů tam je na palubě. No. Když teda ne, že by tady bylo co stát. To je mraky lidí. Jo. A je to pěkný, jako jsem spokojený. Je to takové jako life at sea. Hele přátelé, já vás mám rád, ale jako oni fakt nikdy neukazujou, že prostě z těch lodí se vyvalí, já nevím, 3 500 lidí, 3 500 lidí, 4 500 lidí, 2 800 lidí, jo, jak si to spočtěte. A všechny ty lidi jsou tamhle teďka. A jako tam fakt nechci. Takže já si myslím, že co se Baham týče, tak jako tohle asi je takový hezký. Zítra budeme nějakým dalším ostrově, jak vám ukážu třeba ten další ostrov. Jo.
A jako jestli vám to chybí, jak si představte, že teďka říkám, no teďka jsme na Bahamách a je to tady strašně skvělý a já teďka bych ušetřil, tak si vemu taxi a ten nás vezme na ty místní pláže, kam nikdo nechodí, teda kromě dalších asi 2000 lidí. A pak se budu strachovat, abych přijel zpátky, a pak ten taxikář bude chtít o $10 víc a já mu to nebudu chtít dát a tohle no. Ale fakt to pro mě není, sorry. No. Přátelé, zůru na palubu. Myslím si, že jako bohatě jako Shore Experience stačilo tady, ne? Proč chodit jako tady někudy? Přátelé, jsem zpátky na lodi. Což znamená, že všichni ty lidi teďka utekli, takže jako já vlastně tu mám celou pro sebe. Což na jednu stranu je dobrý, a na druhou stranu všichni takový ty upsell tauti a tak mě teďka budou jako prostě, pane, kupte si tohle, pane, kupte si tamhle to, a to bude. Jo, takže tohle taky jako není výhra. Tady sportbar, zatím kasino. Ale hodně dobrý. To já si dám asi to, nějakou zmrzku nebo něco na promenádě tady nahoře. Jako ten design je pěkný, jo, je to takový to trošku jako podnikatelský baroko, ale jako hezký, sympatický podnikatelský baroko. Já si jenom říkám, jak to fakt tady musí vypadat, když pak jsou ty velké vlny, jo. To je to krásný, no, ale jako představa, že jo, že prostě všechno se to hejbe a no, chuj tak so. Je to dobrý, nemusím pěšky. Objevil jsem výtah, který je takový jako schovaný. No hele, najednou je klid, všichni jsou venku. No, nějaký lidi tu jsou, ale prostě na pohodu totálně. Každopádně to beach day budeme mít zítra. Takže dneska to bude spíš takový jako opravdu průzkumný. No hele, ani to nebylo, už jsem zpátky na 12. Jo, jo takhle, teď už to chápu, proč ten jako Disney Beach vypadal divně. On sem zacouval. No my jsme přirazili předkem a on vlastně to... Jsem si právě like, že by jako ta loď vypadala tak hnusně. Jo, ale to prostě pěkně to udělali, no. Takový trošičku jako ve stylu Ocean Lineru. Dobrý, hele, jdeme na záď, jdeme se podívat, co je na zádi ještě. Jo, je tu pěkně, prostě Bahamy, no. Hezký to je. Hele, tady můj Flowrider. Si někdo nabije držku brzo. A je hustý. Jinak na tohle nedělejte, jo, protože ono to vypadá srandovně. Ale na rozdíl od surfování, jo, když člověk tady hodí jako tlamu, tak jako tam jsou zdi, do kterých se mlátí, jo. To já jsem si říkal, že bych zkusil tu stěnu, ale jako tohle je tak jako na motivy lezectví, jo. Tohle jako, ale asi jako to má nějaký rating tohle, ale ne. Ale chápu, je to pro děti, pro Američany a většina amiků by tam asi nevylezla. Dobrý, ale mě baví ty navijáky tamhle. Že tam za člověkem nemusí stát někdo druhý, kdo by ho vystil. Přátelé, takže tam nejdem. Jdem o 9 palub dolů. A jestli to dobře dopadne, tak se podíváme, jak vlastně tady ta loď funguje. A jestli to dopadne blbě, no tak si půjdu dát nějaký pití do baru. To teďka koukám na ty umělecký ty. To není moc pozitivní jako obrázek. Hvězdní války, jo. Nože, přátelé, hele. Stala se taková věc, bylo dovolené dělat všude fotky, jenom prosili, ať videa neděláme z nějakého důvodu. Takže já vám, bylo to fantastický, jo? To je podle mě nejlepší tour, co může být, jo? Protože nás protahli opravdu všude. Takže mám hromadu fotek a já vám ty fotky jako, tak nějak jako okomentuju. Jako mini podcast si uděláme. No. Ale jako hele, ten jako behind scenes tour, doporučuju všem, jo, opravdu jako daleko zajímavější, než tamhle někde běhat, vole, po Bahamách. To je blá.
Dobrý, dobrý to bylo. Takže přátelé, jak vidíte, mám tady takový improvizovaný sezení, takže jak jsem slíbil, dáme si teďka takový rychlej podcast o tom, jaká byla vlastně ta prohlídka zákulisí lodi, kde se bohužel nesmělo natáčet. Hele, na začátek si dáme pár takových jako základních údajů. Jo? Ta Indy má výtlak nějakých 155-156 tisíc tun. Jo? Dílka, ježišišmarja, 339 metrů. Jo? Šířka 38,6 metrů. A ponor, nebo jak se tomu říká, má 8,8 metrů. Jo, takže jako je to loď jak kráva, ale zdaleka to není jako ta největší cruise ship nebo největší výletní loď, která se plaví. Jo, ty jsou ještě třeba o polovinu nebo někdy i výrazně, jako výrazně větší než ta. No. Co na to říct? Hele, kapacita. Jo, je tam nějakých, tady mám takový krásný letáček, 1929 kajut. Což znamená, že když se spočítá, kolik je tam prostě hostů v těch kajutách nebo pasažérů plus nějaký děti a tak, tak přibližně jako maximální kapacita je nějakých 4500 pasažérů. No a samozřejmě k tomu se ještě musí připočítat 1440 členů posádky. Jo, takže nějakých necelých 6 tisíc lidí v podstatě na palubě, když jako je opravdu ta loď plná, což je docela ostrý. Dobře, ale teďka už k samotné prohlídce. Začali jsme celkem stylově na kapitánském můstku, což ale znamenalo, protože na lodi jsou docela jako tvrdý bezpečnostní opatření. Jo, že než nás tam vůbec pustili, tak normálně tam přišli bezpečáci, jo, s detektorama těma, všechny nás jako prošacovali, jako dost ostře prošacovali. Jo, a pak teda řekli OK, tak prostě můžete na můstek. No, co říct o tom můstku? Hele, ono je to spíš taková jako rampa jako napříč celou lodí s takovýma dvouma výčnělkama. Takže když člověk jde, jo, prostě do těch výčnělků, tak vlastně vidí dopředu i dozadu, i do boku všechno. Takže výhled je tam skvělý. Jo. Výhled dopředu, já nevím, no, jak, skoro jak s tými kajuty, co byla přímo nad můstkem. Jo, ale zase jako nesmírně zajímavý. Mě fascinovalo, jak vlastně jednoduše se ta loď ovládá. Jo, jeden z těch lodních důstojníků, nějaký Chorvat, se tam o nás staral a vykládal nám to a ukazoval nám ty ovládací panely, protože jo, to není tak, že by tam člověk měl jedno velký kormidlo a jinde by to nešlo. Jo, ale třeba prostě i v těch kukaních na boku, jo, tam jsou prostě všechny prostě ovládací panely, takže když oni chtějí, tak můžou tu loď v podstatě jemně ovládat přímo vlastně, jo, odkudkoliv. Což mě docela fascinovalo. Jinak bohužel nenechali nás sednout do kapitánské sedačky. Jo. Měli jsme možnost se na to podívat, ale oni to tam řekli, hele, tam radši nechoďte kapitánovi. Ale je to krásný, je to sezení, hele, jak já nevím, někde na Star Treku, jo, prostě ve Star Treku. Jo. Mě se strašně líbilo, jsem si tam udělal selfiečko tady s tou All Access kartičkou. Jo, to je to nejlepší, co člověk na ty lodi může mít, jo, protože jako s patřičnou eskortou ho pustí všude. Dobrá, takže skončila prohlídka kapitánského můstku. No a šli jsme zase úplně dolů, úplně co nejníž to jde, skrz takový jako zběsilý prostě chodby a schodiště, že jo, protože oni ty schodiště vlastně pro posádku jsou úplně jiný než ty schody pro normální pasažéry. A šli jsme do lodní prádelny, respektive do jedný z několika lodních prádelen. Ten Filipínec, co se tam o to staral, byl strašlivý srandista, říká, noví pracovníci, jo, jako tohle. Jo, ale je fakt, když tam jako, já už si nepamatuju ty přesný čísla, ale prostě kolik tisíc prostě povlečení, kolik tisíc, jo, i takových těch pitomostí, jako prostě ubrousky do toho, že jo, do restaurací a tak, jo, vlastně to je provoz. My jsme se ptali, jestli jedou jako 24 hodin denně, on říká, že někde jo, ale tady většinou 24 hodin nejedou, jo, ale prostě jinak ty jako průmyslový pračky a čističky a všechno vlastně jako jede většinu dne. Jo. Bylo to vůbec poprvé, co jsem viděl jako nějakou jako velkou průmyslovou prádelnu a jako musím říct, to mákli si docela. Dobrá, pokračovali jsme dál skrz takový koridor, který vede vlastně napříč celou lodí, který využívají v podstatě vlastně jako celá posádka.
Říkají tomu I-95, což je dálnice, která vede přesně napříč Floridou. Jo, a když tam člověk prochází, tak vlastně, jo, tam mají všude nástěnky a televize a tak, kde jsou opravdu jako jednak bezpečnostní pravidla a pak takový, a co budeme dělat dneska večer, jo, protože oni tam mají i týmy, který se starají o zábavu posádky, jo, což ti přijde jako skvělý, jo, samozřejmě jako pracovníci dne a takovýhle, jo, strašně, strašně zajímavý věci, no, ale najednou zase, že jo, tam už na nás čekali ty další bezpečáci, a šli jsme tentokrát do Velína, nebo jako, já nevím, jak by se to nadalo nazvat, no prostě main engine room, ale nebyl to jako main engine room, byl to opravdu prostě jako dispatchingo Velín, jo, což znamená, že vlastně oni se tam starali nejen o monitoring chodu motorů, ale prostě tam se zbíhalo všechno, jo, prostě statisty, jo, prostě ovládací panel výtahu, ovládací panel veškerý elektriky, klimatizace, prostě na co si člověk vzpomene, to tam je. Jo, popravdě řečeno, ta místnost mě fascinovala nejvíc, protože jako já mám tady ty věci strašně rád, jo, ale zase, než nás tam pustili do toho, tak prostě tvrdá bezpečnostní kontrola. Co mě fascinovalo, celá jedna stěna tam bylo ovládání vlastně elektrického systému lodi. Jo, protože on je to tam tak, že, jo, že no to má 6 velkých dieselových lodních motorů, ale ty jsou napojený na generátory, já myslím, že dělají nějakých 12,6 MW ty motory. Jo. A vlastně každý je napojený na jeden generátor, jo, a teprve vlastně celý se to pak rozvádí elektricky. Jo, takže vlastně pohon lodí je přes elektromotory a tak, takže jako diesely vlastně jenom jo, roztáčí generátory, aby byla elektrika. Jo, strašně zajímavý, já jsem se tam s nima i bavil, protože oni zjistili, když jako, že do elektriky trošičku malinko, jako jsem fušoval ještě na škole, tak jako jsme se tam na to podívali, bavili jsme se o tom. Já už se to nepamatuju, myslím, že ten hlavní úsek je snad jako 11 kV rozvody, pak to samozřejmě tam mají transformátory, který to snižují na něco normálního a tak, ale jak říkám, jako strašně, strašně zajímavý. Jo, jako teprve pak, když to tam člověk vidí, tak chápe, jaký obrovský výkon to je, prostě tím jako to, co tam je, ty motory a tak, to jako rozsvítí celé město, když na to přijde. Jo, teda v tom městě by pak neměla být jako hliníkárna nebo něco takového, jo. Ale docela fajn, jo, pak nám to ukazovali prostě plány těch jednotlivých palub a jo, prostě ty různý prostě bezpečnostní kamery a tak. Potom jsme šli do další zajímavé místnosti a to bylo lodní skladiště, sklad potravin. Jo, to nám zase ukazovali, jak tam nakládají a tam mají prostě strašný kvanta palet chlastu a všeho možného. Všichni jsme se smáli a můžeme si něco vzít a tak. Oni říkají ne. Jo, ale bylo to strašně zajímavý. A vlastně hned kousek od toho je místnost, kde se recykluje odpad. Jo, protože oni si strašně jako nechávají jako, že jo, ty bezpečnostní pravidla a jako ekologický pravidla pro tady ty lodě, to není sranda. Jo, oni si strašně opravdu dávají záležet na tom, že za A. Jo, všechny ty diesel motory a takhle, oni mají něco, čemu se říkají skrabry. Že jo, vlastně to čistí ty odpadní, nebo čistí ty výfukové plyny, aby to opravdu prostě se vešly do nějakých emisních limitů. Jestli se skrabr porouchá, tak prostě se nikam nejede. Jo, a zase naprostou většinu věcí na palubě prostě oni recyklujou, prostě mi ukázali, jak to třídě a tak. Strašně, strašně zajímavá věc. Dál nás vzali do hlavní lodní restaurace, no, kde nám zase spíš ukazovali prostě, jak to vypadá, když je prázdná. Když je prázdná, jak to vypadá jako úžasně. Jo, protože do prázdní, že tam většinou oni lidi nepouštějí. Jo, teďka jsme tam byli, teďka nám to ukazovali, já si nepamatuju, kolik stovek. Myslím, že to bylo asi 800 nebo něco takového, prostě nějaké šílené číslo lidí vlastně zvládnou na ten jeden chod. Což mě docela fascinovalo. Jenže pak oni řekli, hele, a víte co, a půjdeme do kuchyni. A ukázali nám lodní kuchyni, kde se ty různý jídla připravují a tak. Mě tam strašně fascinovalo, jak ta lodní kuchyně byla jako miniaturní. Jo? Bylo tam vidět, že oni prostě jako makají, mají napřipravovaný všechno, takže veškerý ty menu nebo room servisy nebo tak, jo, je to dělaný prostě zoom, zoom, zoom a máš to hotový a jde to. Jo? Takže oni opravdu zvládali prostě tady ty neskuteční kvanta z kuchyní, jo, člověk by řekl prostě, že to jako, to, já nevím,
prostě někde na kladenka, jo, prostě závodní kuchyně by jako z toho nešla, jo. Nebo jak se to jmenovalo, to rozpaky kuchaře Svatopluka, jak tam ukazovali, jo, jak na konci on se stal nějakým tím šéfkuchařem toho Grand Hotelu, nebo čeho to bylo, jo, jak tam ukazovali tu obrovskou kuchyni, tady to bylo výrazně menší, jo, ale prostě přesně ten šéfkuchař nám tam říká, hele, my to tady prostě děláme takhle, jo, a tam základem jsou ty pečlivý přípravy, kdy opravdu prostě bez nich by tam byl šílený chaos a takhle. Je to fascinující, jak oni to mají opravdu vymyšlený hlavou, že jako člověk, jo, prostě člověk se u toho nenadře, nebo samozřejmě se nadře, jo, ale jako je to tak efektivní, že vlastně v rámci té jedné dřiny zvládne vydat kvanta jídel. No. A přišel čas na poslední prohlídku a poslední prohlídka bylo prosím pěkně lodní divadlo, kde se zrovna připravoval, jo, byl nějaký, něco tam řešil prostě produkční ještě s pár hercema a takhle, protože že jo, lodní show byl broadwayský muzikál Pomáda. Jo, tak nám tam ukazovali, jak to prostě vypadá na tom, když si člověk stoupne na jeviště. No to letadlo, teda ono to divadlo je docela velký. Jo, pak nám ukazovali, kde jsou ty různý hydraulický rampy světla, kde sedí zvukář, tam může sedět i kapela, jako i malej prostor má. Jo, teďka nám tam ukazovali prostě ty různý. Zase ten miniaturní prostor tam vzadu, v tom zákulisí, jo, ukazovali nám, kde se skladují prostě rekvizity a tak. A zajímavé, co říkali, je, že prostě že jo, tam je tak málo místa, že vlastně herci všichni, jo, se vlastně připraví do kostýmu a tak už na svých kajutách. Jo, takže vlastně jako do toho divadla oni jdou těma přístupovýma cestama, ale už jdou v podstatě oblečený a jako nalíčený všechno, což bylo docela dobrý. No. Dobře, přátelé, hele, tímhle skončila podcastová komentovaná prohlídka lodi, ale jako vážně, pokud se vám to někdy poštěstí, tak si pořiďte u Royal Caribbean tady tu a běžte se podívat. Fakt to stojí za to vidět, jak tady ty lodě fungují. A kdybyste chci Bahamy, ty vole slon, kdybyste ty Bahamy chtěli vidět, Bahamy jsou tady, no. Ty jo, paráda. Hele, už se lidi začínají vracet zpátky. No a někdy v 5 odplouváme. Přátelé, každopádně já mám hlad a prej už by měli otevřít Johnny Rockets. Takže já to vidím na nějaký hot dog. Ale tohle je paráda, ne? Takovýhle diner. To je super. A já se asi otočím, aby nesvítilo sluníčko to. To si chci. Dobrý věci tu mají. Jo, tohle mě baví. Jako to fine dining. Dobře, ale tohle je nejlepší. Jo, ale tohle bylo dobrý toho. Tohle bylo takovej jako schnell imbiss, jak by řekli Němci. Já si jdu dát 10 minut 20. Ale hele, pirátská loď, takováhle. To je mazec. Jako občas tady vidí člověk jako fakt jako hodně bizarní věci v tom přístavu, no. Tak je to dobrý, hele, do Disney Wish nenarazíme. A my všichni sledují, jestli je to v pohodě. No a dokonce Liberty. No. Ale ten karneval už odjel, takže my odjíždíme jako druhý. No tak z jednoho Bahamského ostrova odjíždíme a jestli to dobře dopadne, tak zítra ráno připlujeme na druhý. Ten bude úplně jiný než tohleto. Ale přátelé, tohleto je naprosto zajímavý. Že jo, protože my na ten druhý ostrov to máme nějakých, já nevím, asi 110 kilometrů. Jo, a máme tam připlout až ráno. Takže teď jsme v podstatě jako zastavili, jo. Když se podíváte, kde jsme, jo? Ale vlastně jako neplujeme. Stojíme. Jo, a i to je cítit, že v podstatě jako stojíme, že nic se neděje. No. Tamhle je ta loď toho karnivalu. Nevím, jestli je to vidět na obzoru a to vlastně taky stojí. Teď budeme prostě na parkovišti, no, nějakou dobu. A v noci asi se pomalinku rozvážně to. On to říkal, Ježíši, ten, jak se tomu jmenuje, ten nějaký druhý důstojník, nebo co to, jak tam s náma tam byl. Říká, že jako teoreticky tady ta loď může dělat nějakých 24 uzlů. Což je něco mezi, kolik? Nějakých 40 až 50 kg za hodinu.
teď děláme tak 0 nebo 1. Přátelé, tohle musíte vidět. Falešná japonská restaurace, servírovaná filipínským tím kuchařem. To je strašně fajn. No a tohle to sem chodí. A jsem jediný, kdo to jí hůlkama. No. To je peklo. Jo, a tady jede další. Paráda. Přátelé, hele, a sladká tečka nakonec. Nějaká mražená komedie tady. Jo, to vypadá dobře tohle. No a přátelé, takhle vypadá večerní lodní promenáda. Už je to tady docela to. Docela živý. Tady je zajímavý, tady ty okna vlastně, které jsou, to jsou normálně kajuty. To jsou speciální kajuty, prostě, které mají jako nemají výhled ven, ale mají výhled jo, přímo na promenádu. Že dvojitý okna, aby to izolovalo zvukem a tak. Jako fakt docela dobrý. Už jste někdy přijížděli do přístavu v noci? To vypadá takhle. No, teďka jsem zajíždít druhá loď. Tady taky couvá, protože vlastně, jo, jako to molo je za náma někde. Což znamená, že to bude nějakých to 8000 lidí na tom malém ostrově. No to bude veselý. Přátelé, já vás zdravím a vítám vás u našeho oblíbeného sportu, ranního pochodování po molu. Ta loď, co byla vedle nás, ta je tady zase. Tohle je naše loď. No. My jdeme tamhle rovně a kam jdeme, to vám pak ukážu. No a teďka jdu s dalšíma asi tak, já nevím, 8000 lidma. Tady na něco, co se jmenuje Perfect Day at Coco Cay. Což znamená, prosím pěkně, že oni mají vlastně tady něco jako privátní ostrov. Jo, a... Jo, takže vlastně tady krotují všechny ty lodě a je to vlastně, jo, ostrůvek, zábavní park, nějaký restauračky tam jsou a tak. Protože proč ne? Každopádně to je to tady. Hele, tady jsou ty lodě naše. Independence a Liberty. No, každopádně to má to tady jistá kulturná specifika, protože to, co tady fouká, co asi slyšíte, za co se omlouvám, je pravej nefalšovaný VKV. Modří už vědí, ti co nevědí, VKV je vyjebaný košický větor. Tak. Hele, já jdu najít to. Měl bych tady mít jako nějaký lehátko a měl bych tady mít nějaký aktivity. Takže já si myslím, že jako asi v tomhletom pořadí a k tomu přistoupíme. Držte mě palce. Mimochodem, jeden profesionální typ. Tady, když člověk furt jde, tak neustále člověka otravujou fakt jako desítky fotografů. Pojďte, uděláme vám fotečku, ale tohle. Hele, já teďka kolem nich půjdu. A oni se hrozně bojí toho, když člověk natáčí, aby jako nedělali fotobombing a videobombing, jo. Takže já si myslím, že tohle bude to. Podívej, hele, teďka budu dělat, že natáčím. No hele, ani to, ani ťuk. Nechali mě totálně na pokoji. Paráda. Ty vole, ne. No a kdybyste chtěli vidět, jak ty lodě vypadají, tak vypadají takhle. Jako přiznám se, tohle už je trošičku jako lehce na hranici toho, co jsem ochoten zvládnout, jo. Malinkatej ostrůvek, která on je velký jak prase, takže oni se tam ty lidi rozpustí, jo, ale prostě přijedou dvě lodě a teďka se to všechno vyhrne ven. No, takže přátelé, já si myslím, že to je v pořádku, hele, mám to i s jménem, lednička plná pití, já si myslím, že dobrý. No. Hele, tohle to bude plný lidí na konci, to bude mazec. Hele, přátelé, teďka vám něco ukážu, tohle je taková pláž, teďka sledujte. No, co to vypadá pěkně, ty lodě. Hele, ta naše až tamhle to zatím. To furt další lidi, furt davy lidi z těch lodí jdou. To je masakr. Přátelé, takhle vypadají ty naše lodě z moře. Skutry, nejlepší zábava na světě. Teda nejlepší zábava, když jste na ostrově, vole, jste s 5000 Američanů. Se to nezdá, on se začal zvedat vítr.
jsou vlny, jako tohle nejsou vlny, že, ale jsou takový nepříjemný, ale dá se na tom skákat pár metrů, naprosto v pohodě. No, tamhle naše Indie, to je paráda. Přežívat na Red Bullech je fajn, ale mám takový pocit, že bude lepší si dát nějaký jídlo, no, teda jídlo, no, tak dobře, no, v rámci možností, no. Zdravá a vyvážená strava, jako, myslím, takový jako lehký snack, no, tomu říkejme. No, vypadá to slušně. Ale oni tam měli normálně, že jakou tu páku na hořtici a pak tam měli pákový automat, který tam dával ty, jako rozjebaný ty kyselý okurky, jo. To je hodně, hodně vychytaný. Hele, jinak jako proč ne? Já jsem se bál, že tady bude fakt jako hlava na hlavě a vlomu je ten ostrov tak velký, že v podstatě ty vole, jo, tady člověk vlastně o lidech neví. Že přátelé, hele, beru to zpět, už si tři lidi teďka tady se ptali, co to mám. Říkám, kameráne, na pohodu. Ach jo. Jinak jako já bych rád s radostí řekl, že tady něco je, jo. Ono teda asi je, tam jsou takový ty dětský koutky a ježišmarja, takový ty různý atrakce a tak. Ale ne, stejně, než abych se tam to překřikoval s dětma, tak se radši půjdu naložit sámhle na plážovou postel, hezký chill out. Kolik je teďka, je tak něco pojedný, někdy to ve 4, snad nebo v 5 bychom měli odplouvat. Ale ještě poslední pohled na ostrov, to je ej chuchu tralala. Já se omlouvám, mě se tam fakt nechtělo do toho vodního parku. Ale fakt to je taková jako masovka ROH, no. Akorát teda to není zotavovna Slavoj, no. Nástup na palubu. No a pak je zvednou a to nestihne, jak tomu ujedou. Ale tohle jsem nevychytal, fronta u toho, ne, jak se tomu říká, u výtahu. Takže jak debil, vole, 12 patr pěšky, jo. Mám za to, že jsem ležel na pláži. A nahoře ve 12. je bar, tam si dám Red Bull za odměnu. Takže ono to nějak bude. Tak. Ale už jsem deck 4, už jenom 8. Ty vole, o něco později. 12 pater, no. Jebat. Ty vole, já jsem ještě zabloudil, ne? Tak místo na přídi, jsem na zádi. Jsem tak koukal, jako říkám, kde to tady všechno je, ne? Já teď najednou prostě vidím. Aha. Měli by tu mít takový ty jezdící chodničky. Mám totiž to takový ten beverage package, takže já můžu teoreticky vypít nekonečno Red Bull. Já jsem včera byl se podívat v tom skladu té lodi a za stolik jich tam neměli. Budu se držet zkrátka, přece jenom jako plujeme ještě tak den aspoň, ne den asi. Ježiš, nekecal. 15-16 hodin, no. To nevím, jestli jako ty dvě palety nebo kolik tam měly budou stačit. No. No, takhle si tu žijeme, prosím pěkně. No přátelé, tady už jsou ty typy na poslední den. Takže uvidíme, jak to. Jo, snad je to v pohodě, ale tady, já si snad ponesu kufr sám, nemusí ho nosit. No, ale počasí se zatahuje, má přijít bouřka někdy odpoledne. Takže, jestli to začne být to, že všichni to, jo, se začne kolíbat a tak, tak to bude veselý, jo. Jinak čeká nás poměrně jako dlouhá plavba. Takže mám pocit, že ta dnešní noc, kdy vlastně se nic nedělo, tak jako teď to bude zase trošičku akčnější, jo. To, ale on to docela jako ohulil. Teďka jedeme po... Teda on jede hodně rychle. Se furt musím koukat, že vlastně my stojíme, jo. Je to strašně divný pocit takhle, když jako kolem... Jo, kolem vás jede ta loď velká. No, ale teďka najednou, jakmile ta loď prostě, jo, jak už je vidět celá, tak je jasný, že oni plujou a my ne. Zajímavý takový jako optický klám. No, dnešní večer bude Itálie. Italská restaurace, rumunský maitre d', indický číšník, ale jsou jako v pohodě.
takže schutí do toho a půl je hotovo, no. A za oknem ubíhá Karibik. Hele, tohle nevím, co je. Nějaký kavály, nebo kanály, nebo kanoly. Ale vypadá to naprosto fenomenálně. Jako, tohle to je opravdu jako dobrý. Hele, ta italská jako zatím z těch všech restaurací, co jsem byl, je nejlepší. Je to sice takový jako na motivy Itálie, ale to jídlo je super. Přátelé, já nevím, jestli to slyšíte. Trošičku se nám zvednul vítr. Moře už začíná být takový kolíbací. Tyjo. Už to dělá takový to správný. No. Tady nikdo není. Ale co dávají? Nějaký film. Hele, snad nebude vykřice, jako. Zvednul se vítr a žaludek. Já bych rád řekl, že se to tady vůbec nekolíbá. Jo, a že je to naprosto v pohodě a že se mě nedělá šoufl. Ale to bych vám asi kecal. Jako, že jo, vždycky ta rada pro ty námořníky a tak je, že když chcete, aby se to co nejméně kinklalo, musíte být co nejníž. Jo. Myslím, že bohužel, jako, když vidím tady ty různý radary a tak, tak jako my asi co nejníž nejsme, no. Tyjo, hele, přátelé. Jakých to, kolik to stálo? Asi 60 euro. Večeře. Ve velmi dobrý italský restauraci, že jo. Protože ona je to tak, že jo, že v zásadě v rámci těch placených, no prostě v rámci jako toho, že si člověk jako tady koupí kajutu a tak, tak má jídlo v té main dining hall. Jo, a to je prostě meníčko, jako, jo, prostě jo, docela dobrý jídlo a tak, že jo. A pak jsou ty speciální restaurace. Je vlastně každý večer, že jo, člověk byl v jiný speciální restaurace. Dneska přišla italská. Já jsem si říkal, hele, italská, tak jako, co to bude. Ale to jídlo bylo fakt jako hodně, hodně dobrý, jo. Jenže za to se připlácí, že jo. Takže jako čert vem ty peníze, ale já mám teďka jako morální dilema, protože se mě jako fakt dělá šoufl, jo, a teďka je otázka, jako, jo, mě by bylo hrozně líto, kdyby po té skvělé večeři se mě udělalo šoufl a všechno to letělo ven, jo, to prostě, ta večeře byla tak dobrá, jo, to by byla prostě škoda, jo. Takže, ty vole, no. Hele, máte jako vtipnou tečku na závěr asi, co? Teď jsem vám původně chtěl ukázat, jak to vypadá dole v lodním divadle. Tam hraju Pomádu dneska. No. Místo toho, co se budu modlit, abych vám neukázal za chvíli, vole, tamhle záchodový míse, vole, Čalamádu. Takže to... já si aspoň pustím muziku, aby to bylo jako to, že jsem tam dole sem. Počkej, to je to... To je z toho, ne? To je mě fakt jako blbě, jo. Mikrofonem za kulturou, přátelé, a za mořskou nemocí. Ale já nevím, jestli to pochytá ten mikrofon a takhle. A ono se to vlastně celý tak jako klepe tady. Jo. Za oknem vždycky každou chvíli prostě kvílí meluzína. Jo, a teď zase prostě ty vole. Já vím, že tohle ještě není jako nic, jo, že tohle ještě jako relativně pohodový mořet, ale... Počkej, já to utočím na sebe, abyste aspoň něco viděli, jo, ale jako... Nemám z toho pocit takový jako toho bezpečí a tak, jo. Já vím, že to je loď jak kráva a tohle, ale ty vole...
Kam jsem to vlest? A jinak je to super, jo, jako všechno fajn, je to baví to, ale tohle mě teda nebaví, no. Jako paradoxně nejhorší je ten pocit v té koupelně, protože vlastně člověk tady nemá žádnou referenci. Jo, hele, co to dělá, jo. Takže ono to jako teď jo, prostě tam zpátky, jo, tady na tom, tady, ty vole, tady na tom ručníku je nejlíp vidět, jo, jak moc se to hejbe. Jo, ono to jako takhle trošičku vibruje a pak to vždycky udělá. Ty vole, tady mě jako je fakt jako šoufl, jo. Teď bych třeba se asi sprchovat jako neuměl. Přátelé, já vám přeju dobré ráno. Moře se uklidnilo a už vyjíždíme do přístavu. Takhle vypadá. Ještě se nerozednilo, takže takhle vypadá přístavní světla. Já bych měl mít někde to snídaně na pátém patře. Protože normálně, že jo, každá ta kajuta má přiděleno, kdy můžou lidi jako odejít. No, když má člověk takový ty různý věci, co mám já, tak to, tak jako vlastně může odejít, kdy chce. A ještě mu k tomu odservírujou snídaně a odvedou ho do terminálu. Což samozřejmě jako není to nutný, ale tak člověku to ulehčí práci ráno. Já jsem čekal, že tady bude mnohem větší mumraj a chaos, jako tohle je docela v pohodě. Přátelé, takže poslední jídlo na lodi. Takový french toastík krásný. Paráda. Tak. Konečně zase to na pevný zemi zpátky. Takže zase na Floridě, Port Canaveral. Tak věc. Set ráno letiště Orlando. Až na to, že zpátky mě to letí v 9 večer, takže tu mám ještě jeden takovou jakou vychytávku malou. Modří už asi vědí. Ale přátelé, tohle to je lobby floor Hyattu. 60-30, tak schválně. Super. Prosím pěkně, denní pokoj. To znamená, že vlastně tady můžu být celý den. Jo, check-out se udělá ráno, respektive check-in ráno a check-out večer. Jo, takže člověk má vlastně kde bydlet přes den a je vlastně přímo na letišti. Paráda. Ale já vím, že tohle to je jenom Hyatt, jo. Já jsem fakt nechtěl jako nic šíleného, ale tohle je fakt dobře udělaný, to je takováhle mega televize. Tady všechny ostatní věci, jako dobrý? Není to špatný. No, hele, to je schválně výhled, jo, tady. No a výhled do letiště. S americkou vlajkou, jo. Ale hele, jako proč ne? Jo. Prostě letištní hotel takhle dobrý. Kolik, nějakých 7,5 hodiny. Se koukal na mapy, hlášený silný jetstream, to znamená, že budeme doma dřív. Hlášený střední turbulence vlastně po celý trase, což znamená, že jak včera ta bouřka byla asi horší, takže no, hele, to už začínám být zase trochu jetej, takže se fakt těším, až se sednu do toho letadla a zkusím usnout, to bude to v pohodě. Ale zhodnotíme si to zase až to, radši po přistání, protože teď fakt jako, jo, a potřebuji na to nějaký klid, prostě udělat. A jak jsem říkal, tak už to tady máme, Aer Lingus, aha, zaparkoval. Přátelé, je na čase, abych ten lodní výlet nějakým způsobem shrnul. Myslel jsem si, že to bude peklo. Peklo to nebylo. Myslel jsem si, jako představoval jsem si to popravdě řečeno trošičku jinak. Jo? Představoval jsem si tam prostě davy, já nevím, jo, prostě stovky důchodců nebo tisíce důchodců a takový ty jako organizovaný ty. Jo, a musím říct, je to velice příjemný, z mýho pohledu bylo nejpříjemnější to, že vlastně, když má člověk dobrou kajutu, tak ani nemusí chodit jako vůbec, jo, vlastně vůbec tý kajuty ven, prostě kouká vedle a tak. Jo. No, dobrý taky bylo, že na té lodi bylo furt co dělat, jo. Že neustále někde byly prostě nějaký aktivity a tak, jako, ale dalo se to. Jo.
co na to říct dál, no. Hele, jestli budete někde na nějaký ty lodi, určitě si dejte takovou tu prohlídku v tom zákulisí. No, a teď mě napadá, aby jsme to nějak zakončili pozitivně. Já jsem teďka taky na lodi, že jo? Hele, v trošičku jiný kajutě a tohle je pohled z kamery zepředu. Takže něco vám asi říká, že tohle nebyla ani zdaleka moje poslední plavba a berte to jako upoutávku na to, abych vám ukázal úplně opačný konec cenového spektra, jak taky můžou tyhle ty plavby vypadat. Tak jo, díky za pozornost a příště zase na viděnou.